Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, u třetího dne z This War of Mine. My pokračujeme v našem let's play. Pavle přines domů docela dost věcí, ale má hlad. A všichni mají hlad. A to je docela problém, protože nemůžeme udělat dostatek jídla. Budeme muset příště jít někam, kde se dá sehnat jídlo. Protože už je to fakt potřeba. Teďka se nají ovšem asi jenom Pavle. Nemůžeme udělat tyhle si dvojitý porce. Nemáme zeleninu. A dělat tři tyhle porce, to nás vyjde na 9 vody, což je hodně velký množství vody. A to se mi nechce teď dávat. A sebere nám to tři tyhle jídla. Takže spálíme knížku? Nebo dřevo? Já budu dřevo potřebovat, ale dřeva je všude hodně zatím. Máme docela dost dřeva, tak knížky pálit nebudeme. Oni zvedají tu morálku, takže to je docela, to se hodí. Asi ze dřeva uděláme palivo. Pavle, pojď si sednout. Co Katia, jak je na tom Katia? Katia je hladová. No já vím, že jsi hladová, Katio, ale běž tady odklízet ty sutiny. Tak Bruno to dodělal, takže udělá jídlo. A nají se Pavle. Bruno si půjde lehnout, protože je stále nějaký nemocnej. Takže vlastně příští den bude hlídat Káťa. Bruno a Pavle, Bruno bude spát a Káťa bude hlídat. Pavle zase půjde na to, na nějakou obhlídku. A teď bych potřeboval, aby nám Pavle tady odklidil ty sutiny, protože je to poslední. A máme tady obchodníka. A s tím bude mluvit Káťa. Protože má bargaining skills, což jsou jakoby vyjednávací schopnosti. Takže je schopná z něho dostat lepší nabídku. Pojď otevřít. Tak, uděláme obchod. Co nabízíš? On toho má vždycky dost, ale je to parchant, ten Franco. A říká si za to docela nehorázný ceny, takže s ním musí člověk opatrně. Má zeleninu, což je super. U každého toho zboží se vám vždycky píše jaká v podstatě vzácnost toho materiálu, té dané věci. Jo, takže tohle je docela běžný, abych byl upřímný, říká přímo. Když si vezmeme třeba tady náboje, tak ty jsou taky běžný, ale něco třeba tady tohle z toho. Za to bys mi musela dát hodně na výměnu. Jo, takže bandáže jsou docela vzácný. Tohle to mě bude stát, což je jídlo v konzervě. Káva taky. Některé ty věci jsou vyloženě potřeba, jako jídlo samozřejmě každodenní potřeba, ty bandáže a léky, taky když je někdo zraněný. A pak jsou tady různé věci typu káva, typu tabák, případně už srolované cigarety hotové. Jako ještě další věc, kterou tady nevidím, jo, kterou máme my, knížky, kterou tyhle věci si v podstatě tak nějak ty hrdinové užívají mimo děk, jako bokem, kdy si přečtou knížku, vykouří cigáro, vypijou kafe a ono jim to tak nějak zvedá tu morálku. Co si vezmeme? Vezmeme si určitě zeleninu. Možná vodu. Tu můžeme mít skoro za nic. Možná palivo. Palivo zase, jo, bude nám to brát dřevo, takže že bych si vzal palivo. A že takhle, když mu dám ty šperky, tak o to zajímá a chce to vyměnit. Ale já myslím, že tohle to je dost málo. To si vezmu ještě víc. Minimálně 2 paliva a 5 vody. Jo, a to už se mu nelíbí, to chce víc.
tohle z tomu stačí. No, to je krásný teda, ale... Já potřebuji nějakou tu vodu. Co mu můžu ještě nabídnout? Co máme něco, co je vzácného? Knížky. Velmi běžná věc. Toho nezajímá. Součástky. Nic zvláštního, ale není to špatný. No, ale já si chci z toho udělat rádio. To mi se bere 3 ty součástky, takže to asi ne. Voda, jo, to ne. Cukr, taky ne. Nezajímá ho to. Tohle ho určitě zajímat bude, ale to zase potřebuji já, stejně jako tohle, bylinky, to je běžný, tohle, wow, tohle se fakt potřebuje, že jo, jenže to si chci nechat, to jako, možná jedny ty bylinkový léky, že by, zase, máme 3, že bych si tu vodu si vyrobím, to je jedno. To necháme bejt. To necháme bejt. Dáme ještě něco za tohle. To už nedá. Takže tohle je maximum, co mi dá. Tohle už nic. Ani z těch nejběžnějších věcí, ani jedinou už nepřijme. A co tohle, co dřevo? Taky ne. Takže už nic. Tak jo, no. Tak zeleninu a 2 palivo. 2x palivo. No počkej, ale když si vezmu... No, to já si myslím, že... že si vezmu 2x dřevo, udělám si z toho palivo, nebo že si vezmu víc dřeva, udělám si z toho palivo, ale to už on nechce samozřejmě, to už je moc vychcanej na to. Tak nic, nebudu ztrácet čas a vezmu si rovnou palivo. Takže 2 paliva a 1 zeleninu za šperk. Tak díky. Nepotřebuji už nic, takže můžeš jít. Jasně, běž zpátky ke svým lidem. Zavřeme hezky dveře. Ten obchodník se objevuje každý 3. den, takže 6. den přijde znova. Co jsi dělala ty? Ty jsi to odklízala, že jo? Ježiš, on to furt od... Jo, vlastně, teď to je zapauzovaný. Bruno, kámo, teď otázka. Udělat jim to jídlo teďka? Jo, nechat uvařit, protože mám zeleninu, mám syrový jídlo a mám palivo. Takže to jídlo, ty 2 porce můžu udělat teďka, Bruno a Pavle se nají. Bruno a Pavle, že jo, se nají. Ne. Pavle jedl. Takže Bruno a Katia se nají. Počkej, Katia minule nejedla. Sakryš. No, je blbý. No, právě jsem myslel, že by to udělám tak, že je nechám najíst hnedka teďka, anebo si to nechám na příští den, protože nevím, jestli něco přinesu, že jo. A lepší, ať teďka trošku hladověji a pak jim to přinesu. A pak se prostě najedí, že jo. Tak, hele, Pavle, jdi to nějak odstraní, tady ty dveře zaseklí. Káťo, ty byš povolit tohle. Ona to nezvládne to? Zvládne to. Dobře. Tak, ale... Tak... Krumpáč ještě máme. Krumpáč, já tomu říkám furt krumpáč. A páčidlo máme. 2 knížky další, voda, bylinky a léky. To je krásný. To se mi fakt líbí. Dokonce budeme moct možná jedny příště vymít, pokud se něco nestane. Vím, že tam je událost, co se mi stala, že přišla nějaká ženská, že tam někoho, že to pár lidí někde zasypalo a takže jim jdu pomoct, že, tak jsem jednoho poslal, aby jim šel pomoct. Pak přišla za pár dní znova, že jsou zranění a že potřebují léky, no, tak jsem jim dal jeden ten lék, no. Takže to asi bude. Hele, jídlo, cukr, nic, voda, dobře, bylinky a bandáže, to je krásný. Máme úplně vybavenou celou lékárničku, to je super. No a já myslím, že tohle to bude teďka všechno asi. Tady už nic nezbývá v tom baráku, co bychom mohli nějakým způsobem... najít. Už tady nic není.
Koukám a nikde nic. Tak plán... Pavle půjde scavenge... Počkej. Že bychom mu dali nůž sebou. Protože si můžu vyrobit zbraň takovou. Potřebujeme jídlo. Já vím, že potřebujete jídlo. Nemůžu mu dát nůž. Ten stojí. Jo, já nemám ty... Já nemám zbraňový součástky, to je jasný. Už mu dát nemůžu. Ale chtěl jsem udělat ten výrobník té vody, ale to už nestihnu. Počkej, Pavle. Ona by to mohla udělat, ale to už nestihnu. No, to už nestihnu. Sakra. Jsem měl dneska udělat do háje. To jsem měl dneska udělat. Bruno, spí, ty spíš a ono ještě další věc, oni sice spějí, potřebují spát, ale jde o to, že oni občas přijdou nějací parchanti, kteří nás budou chtít vykrást. Stalo se mi to už víckrát, ale většinou nic neukradli a hnedka utekli, protože byli stejně vyděšení jako my, ale jednou se mi snad stalo, že nás obrali o všechny věci. Ten squad jsem víceméně vybral, tohle už je taky skoro, vybral 17%, ale si jenom 17%, jo. Tam toho musí být ještě docela dost pak. To jsem vybral hodně, ale je tam spousta materiálů, zbraní a součástek. No. Supermarket. Ten tam je sice nějaký jídlo, nějaký léky, ale je tam nebezpečí. Tenhle obchod zásoboval celé sousedství. Zásoboval dříve celé sousedství. A později se změnil ve válečnou zónu. V té době je tahle oblast pod kontrolou armády a mohla by být nebezpečná. Mohlo by být nebezpečné se mít nakupovat. Mohlo by to sice za to riziko stát, protože by tam mohlo být docela dost věcí. Tak tady je tichý dům. Wow, tady nikdo. It's in housing estate determines almost until. Tohle je dům, který zůstal skoro netknutý. Je to klidná oblast. Malých domků s těmi s verandami a zahrádkami. Většina těchto domků je stále neobydlená, lidé se snaží asi inhabited. Aha, jakože obydlená, aha, myslím, že. Lidé se snaží vést normální životy zde. V podstatě tady nemám co pohledávat, pokud nechci krást. Tady je danger. Půlka ruiny, ale žijí tam lidé. Půjdeme do toho kostela. Pojďme do toho kostela. Nic si brát nebudeme. To je vždycky těžký rozhodování, kam jít. Pokud to bude pokračovat dál, měl bych snad mít možnost přijmout dalšího chudáka uprchlíka Romana. A ten má vojenský výcvik. Ten je docela drsnej. Takže s ním by to mohlo být o něco snazší. Dobře, materiály, dřevo, zatím necháme být. Je to docela velký, no, ale jakože není moc pater, no. Ne, blbou neběhej. Ne, dvou klik. Tady jsou nějaký lidi dole. Buď to lidi, nebo krysy, no. A, to budou lidi, protože tam vidím bublinky. Slyšíme hlasy. Tady je pan otec. Je to farář. Dobrý, byli jsme vlastně okradeni, vybrali nás, oloupili nás a mají tak málo. A moje stádečko spí pod kostelem, neruše. Já je rušit nebudu, já se jenom podívám kolem. On chce obchodovat. Já se zatím spíš podívám, co máte a pak
začnu nějak obchodovat. Ty bláho, tady je sutin docela dost, jako. Jo, nic než neužitečný odpad, nepotřebný odpad. Tady je docela dost, ty bláho, to je docela rozsáhlý. Sakvaš. Jo, ale tam se nedostanu. Nedostanu se přes tohle, jenže tady by mě... Tam mě oddělá sniper, ne? Já bych se musel spíš prokopat tudyma. A to je docela problém, na to bych potřeboval lopatu. Prokopat se k tomu domu. Protože tam budou zajímavé věci. Tam teprv bude něco zajímavého. Hele, tak co máš? Cigára. Alkohol, filtry. To je problém, že já nic nemám. Takže ti nemám co nabídnout, chlape. Víš, to je ten problém. To je ten největší problém. Tady nějaký. Někdo si tady pokuřuje. A tohle to jsou mříže, tak tam se nedostanu. Že ne. Čau. Aha, tahle ta oblast je nepřístupná, takže pryč. No jasně, to jsou mříže, tam se nedostanu. Tady je spousta věcí, ale ty bláho. Já se tam nikudy ale nedostanu, to bych musel jít přes ty mříže a mít nějakou tu pilu. Takže tohle to byl docela výlet na dvě věci. A sem se teda neodvážím, protože snajpři jsou docela reálná věc v téhle hře. Abych ztratil Pavleho už takhle brzo na začátku, tak to se mi teda opravdu nechce. To budu muset... Sem bude dobrý jít pak s lopatou. S lopatou a pilou, ale hlavně, protože přes tím říct, že se nedostanu bez pily, takže bych potřeboval... Tu pilu a pak lopatu a prokopat se pak dál, takže budeme brát jenom materiály dneska, no. Což je docela špatný, jsem doufal, že budeme mít jídlo, no. Ty bláho. Tak, tuhle noc to teda moc nevyšlo, no. Se ozývá střelba. Nemůžu vzít všechno. Vezmeme dřevo. Dřevo budu potřebovat hodně na palivo. A vezmeme takhle součástky. Kolik mám součástek? 20. Jo, vezmeme to takhle. Tak jdem. No, kam příště? To teda nevím, kam zajdu příště, protože je to docela nebezpečný. No, den čtvrtý. Se čtvrtým dnem končí třetí video. A my si budeme muset... A sakra, přepadli nás. Někdo přišel v noci a vzal naše věci. Jasně, Pavel přinesl tolik... Někdo se nás pokusil okrást. Nezdáli se velice odhodlaní, a takže nenapáchali moc škody. Měli jsme nějaké zbraně, ale ne dost pro všechny. Nikdo z nás nebyl zraněn, ale útočníci odešli s mnoho vzácnými věcmi, cennými věcmi. Jsme schopni se ubránit. 3 jídla a 5 vody. Ne. Kolik nám toho zbylo? 2 jídla a 7 vody. To bolí. Tak jo, příští díle se budeme muset snažit nějak přežít. Uvařit si jídlo, postavit sběrač na vodu a začít sbírat nějakou tu vodu, abychom měli, a hlavně možná něco, nějaký ten stůl na to kraftování upgradenout, abychom si mohli začít
asi pěstovat tu zeleninu, ta je docela důležitá. Já už jsem ji pak těžko scháněl v dalších těch barácích. No a úplně nejdůležitější asi bude zjistit, kam jít v noci. A budeme možná asi muset hodně riskovat, protože už nezbývá moc klidných míst, kde bychom se bezpečně obohatili. Tak jo, já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z This War of Mine a my se zase uvidíme příště. Tak čau.